videa, tohle video je opět z Minecraftu a jsem tu společně s Adamem. Z Minecraftu, jo? Ježiši Krist. Tak znova. Takže se lidi, vítám se u nového videa, tohle video z Rocket League. Já jsem tu společně s Adamem. Ahoj. A doufám, že se vám video bude líbit, jestli hodíte palec nahoru. To je like, takže to nebudu říkat. Odběr, po případě zvoneček a můžeme začít. No, aby jsem začal. Já to neumím hrát. No, tak. Já jsem to tomu typkovi tak dobře vyžral, hej. No, tam máš míč. Yes. Yes, dobré. Nice. Nějak tak. Tak první kolo, No, hej, první kolo, hnedka gol, to je super. Tak jo, jdu pro balon, jo? Tak asi teda ne. Jo. Adame, já nechci s tebou hrát, ty mě Já? já s tebou nechci hrát, ty mě porazíš. Ok. Jak tam jel, já jsem se tam strčil takhle a on do toho střelil. No, začíná to dobře, hej. Už moc ne. Dá se říct, že jo? Dá se říct, že jo, nějak tak. Začíná to. No, ten mě dobře postrčil. Ne. Adame? Mám? Dobré. Aha, tak já nic nemusím dělat. Hej, já jdu do brány. Jako ty to zvládneš i sám, já jdu do brány. Já jdu do brány. Tak můžeš jít do brány. To ještě není ani jeden střih a mezi tím už vyhrávám, hej. Se takhle schovám. Jak bubák. Jak se netrefil. Viděli jste, jak se netrefil? Hej. Tak já vědu. Já jedno turbo. Adame, yes. No, tak to se mi nepovedlo. Sorry, že jsem tak sticha. Já nejsem zvyklý vždycky, když hraju. Já vždycky, když jsem hraju Rocket League, jsem úplně sticha. A teďka najednou vlastně já natáčím. Já nemám boost, mě to tam sebral. Já mám 2. No, tak tohle nevypadá dobře. Já jsem pak. Nějak jsi natrefil, hej. Hej Adam, já nevím, že s tebou chci točit, hej, ty mě strašně poražíš. Už nebudu na YouTube působit jak Boraz, hej. Viděl jsi, tak to bylo těsný. On je sám. Ne, není. Tak, já jsem, ale koupnul jsem do balona, to je hlavní. Já vím, ale jsem nám to zkazil. Tak mám tam spadlo. No tak, ale když už tak se proletím. Máme jako červený auta. Jako upravený, že do oranžový barvy máme červený. To je dobrý.
Tak to ne, týpečku. Tak. No, tak ten mi to jak vyžral, hej. Je to tam. Není. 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 Jo, je. Tak je. Nevadí. Neznamená, že jsme prohráli. Ten má super káru, to chce taky. Tak jako 4-1 to jde, no. To jde, no. To je jako i docela dobrý, hej. No tak, tady, já jsem teda porec, hej. 1 minuta do konce, no to je fakt špatný. Protože mám velký bobek kolu. Sorry. Tak ten je tam rozjel. Yes! První gól, kámo, první gól. Za to, co natáčím. První. Druhý. Ne, ale první, co natáčím, ne? Ty dal 4. Druhý za tu dobu, kámo, co hraju s tebou. Já jsem takový jelito. Já vás nechci asi. Jako, tohle video uděláme, to nebude asi 10minutovka, to bude asi 20minutovka. Co na to říkáš? No tak, kdyby tam byly nějaký jako tři, tak to může být i 15 minut. No právě, že bez střihu bych udělal, aby to jako byly vidět kola. Jako jo, tady se to dalo bez střihu. Tak já to udělám bez střihu. Já to nestříhám potom, jakoby já to stříhám tady hnedka, protože tam nastavení na F10 a F9 stříhání. Takže jakoby stříhám teďka rovnou na klávesnici. Dobrou. Jak jsem tam odletěl. Teď se to leklo, sorry. Dáme ready? Jo, ready. Hej. Ten C-blok to byl asi bot. Jo, přišlo ti? Tady ta hlava je... Kam? A co s tím potom? Co jsi chtěl říct? Kdybych teďkom byl v tom, v klanu tam, kde jsem já, tak by to byl klan proti klanu, protože oni jsou ve stejném. Tak? Oni asi taky jako spolu volají nebo mluví, takže to nebudou nějaký hráči, kdo mi zase volá. Mě taky volej, hej. Ne. Ne. Už natáčím 7 minut. A oni se nechtějí napojit. Tak je asi zase ready. Jo. Mě je to špatně, já mám 52 ping, to je špatný. Ty žralok. Mám taky kolik? Ty máš 30, Teď třeba 30. mám 47, 40, 36, 33, 32, 31. FPS 60. Máš 0. Já nemám 0 ping, já mám mega ping. Oni mají 0? Ne. Ten stejný teleport načítá. Mám 60 FPS, to No je tak dobrý. oni mají horší ping než... Oni mají horší ping než my dva dohromady. Fakt? Jo. Kamo. On měl, nebo měl 100. Oni měli oba dva 100. O, tak to Už ne, no. super. Bacha. Vidím. Když se nedaří. Ne, Tak zůstaň tady balonku. já jdu zpátky. Tak, zůstaň tady balone. No tak nezůstaň, no tak dobře. Tak nebudu na tebe zlej, hej. Bacha. No tak to tam je. Pohna. Ne. Oni jsou už po druhý, to bylo málem. Aha, no on mi projel před ksichtem a rozbil mě. Dobrý. Dobrý. OK. Sorry tady za to nahoře, já to mám nastavený špatně a tím pádem mě to tady tak ukazuje tady nahoře, abych vám to ukázal. Tady nahoře, vidíte to tady, tak pardon za to. Já bych vám teda to ukázal, že jak jsem už říkal, mám špatně nastavený ty střihy a vždycky Tak to teď znamená... jsem to málem trefil. Jo. A
vždycky to jakoby tam ukáže nějakou cedulku. Je to nějak opravdu, to přenastavím, ale dneska, pardon. I v tom ještě díle, teďka Adamovi nebudu říkat co, to ať se koukne potom sám, tak v jednom díle ještě teďka, který jsem točil s bráchou, tak tam se mi to taky právě ukázalo, že jsem to pak musel dělat bez střihu a pak jsem to všechno dával dohromady, takže to je fakt špatný. Tak oni rozbijou tebe a pak i mě, tak to je. Dobrý, kam, tak to je nejlepší goal ever. Hej, to je nejlepší goal ever. Jedu do brány. Jedu. Jsem v bráně, jo. A dělám drifty. Ohodnotě moje drifty, hej. Ne, nedělím. Drifty. A radši braň. Ne, nebraň, ok. Adame, ty to jak vždycky přišli. Yes. Bych chtěl tak někoho odpálit. Dosi. To tam zkoušíš, jak to je ve středu, tak já nevím, co tam dělám. Mě by zajímalo, kde je balón. Jo, tu je balón. Ne, nevadí. Ne, Nevadí. 2-1. Aha, vadí. To můžem dorovnat. Aha, to vadí. Jeď. No tak tohle bylo hodně špatný, ale když se nedaří, to se dařit má. Yes. Tak ty jedeš. Yes. Já jsem takhle Péťu, jsem porazil úplně. Jedu, jo? Aha, tak ne, no. Já s tím kolesu porazil. Jo? Jo, kámo, já jsem ho porazil jak nic. Ty takový noob, jako sorry Péťo. Nic proti, ale jako, sám víš, že jsem tě hodně porazil. Bez urážky. A pojď. Jo. Yes, Adame, ty jsi borec, hej. A tohle to není zase tak dobrý gól. Ale jo. To já bych třeba nikdy nedal, já bych se natrofil. Jedeš? Já jedu. OK. Aha. Dobrý. Tahni šmejde. Tak ne, tak Tak ta. jsem tam vyjel, tak blbě. No, ne. On je tak blbej. Já jsem ho úplně odrazil, hej. Adam, ten lítáš. Minuta, vyhráváme. Tak jako jen o jeden. Lidi, Bacha. F pro mě za to, jak hraju, jo. Komu se líbí, jak hraju, tak nic nepíše do komentářů, a komu se to nelíbí, napíše F pro mě. Pro moji duši. A jestli napíše Tomáš Kubinec F, tak ho zabiju. Tak ve škole zabiju, na ní zavolám Pepu. Ne, Jardu, kámo, Jarda. Ten zase bude trhat do sámošky. Teďka jsem tam nahrál já. Ale jak špatněj. Ne. Aha, tak to jsem pokazal já. To není možný. To není možný. To ještě musíme dát. Jedu. Jed. Ne, nejedu. To musíme dát. Nesmíš to do brány, do brány. No. Na zem hezky, na zem dělej.
No na zem. Jedu pro to, jo, jedu. Góla, tak Jedu. kdo dá góla, vyhrál. Tak Jedu. jedu já. Ok. Protože Jež, já jsem ho odpal. já jsem neměl boosty a já ho rozbil. No tak teď. Ne, já ho rozbil. Mě to napsalo, že jsem ho rozbil. Tak teď mě rozbil ten jeho teammate, no. OK. OK. Podívejte tam. To tam přibral. To nedám, pro mě je super motá obrazovka. Ne. To dáme, to dáme! No, tak nedáme, no. Bacha. Tvůj pes, jak tam štěká. Aha. Tak nic, no. Děkuji, GG, chlape, GG. Vodlejte, hajzle. Koukni se do toho chatu. Koukám. Dáme ještě? Jo, pojď tady. Jak dlouho natáčím? 16 minut, tak dáme ještě jedno kolo. Tak jo. Tak vyjde tak na 21 minut, pokud dá ten druhý ready. Yes, pohoda. A nebo pokud to nebude remít, vítej. Kdybyste něco jako slyšeli, tak sorry, já tady žeru to. Hej, nekoukejte nahoru, nekoukejte sem nahoru, na moje FPS. Nekoukejte na moje FPS. No tak ten mi to dobře vyrazil z té držky. To, co se nestane? Se nestane, hej. Tak, ale to už není možný. Oni měli tak zakrát tak velkou šanci. Hej, ale já nechci jít s ním, na zase rozdrtěj. Hej, jak to bylo 4-3, tak máme ještě šanci. Já jsem vůl. Já jsem takový vůl, kámo. Budu teď mega moc tryhardit. Já mega. No tak. Tak ala. No tak. Nezačíná to moc dobře, hej? Ne, nemlete do mě. Tak máš pravdu, no. Nezačíná to úplně růžově. A náhodou proč ne? Jako růžové bych klidně ji bral. Růžová je cool, hej. Ale ne, razí nemám. Růžová to může být. Ne. I když ji nemáš rád, tak si ji vem na sebe. A pak ty všichni budou říkat, hej kámo, táhni. Ne. Nevadí. Nevadí. 60 FPS, 50 FPS. Mě strašně klesají. Jedu. Já si ho vezmu, tak nevezmu. Kdybych na něj koukal, tak jsem lepší, hej. Dobře. Dobře, já ji dám. Dobře, já ji dám. Ne, tady. Pojď, jedem. Jedu. Zůstaň v bráně. Jo. Ne. Nevadí, dorovnáme. Pojď. Ne, já se netrefil. Ajde, yes!
Pojďte 2.D pro Adama. Kolik vám vlastně jsem vám dneska řekl, co z toho máte napsat? No dejte 2.D pro Adama, tečka. To F pro mě nemusíte dávat. Jedu. Dávám. Vedle chlapečku. On je tady, ten týpek, u mě. U mě taky. Yes, Adame. Ježiš, já tě odstrčil, sorry. Nevadí. Já odstrčil to, mám lese. Ty krása. Yes! To byl úplně nejlepší gol ever. Já mám asist, já mám to tam nějak bouknul. OK, tady. A čemu já Já do toho teďka. ťuknul, já jsem to tam takhle dal tobě. To bylo super. Jedeš. Jedu tam v bráně. Aha. Tak ten mě rozdělal. No, tak teďka rozdělají oni mě. Hej. Jedu. Zůstaneš tady, balone? Ne, zůstaneš tady. Adame, pink. Yes, to dáš. Yes, ne. Tohle jsme pod pink hodně špatně, hej. Jednou počkej, hele, a jednou si dám vlastňáka. Já jsem tak... Špatný, velký špatný. Kdo bouchnul, ty nebo on? Já. A my máme gol. Nemáme, dobrý. Tak to se mi líbilo. 3-1, tak to je v pohodě. Ten zombie mi to vzal. Co? Sebi cool? Ty nejsi Sebi, hej. Teda, ty nejsi cool. Sebi možná se je, ale cool ne. Já tě poslyším. Já tady jenom jedu na tu maxu, kámo. 250 km, fakt ne? Jdeme. Ale úplně vždycky tě odpěnknu, hej. Nech mi ten booster vzadu. Ne. Ještě to dáme. Ještě aspoň jeden. Dáme. Ty jsi můj terč, hej. Ty jsi můj terč. Pojď. Tak to je největší smůla tohle. To jo, hej. Nechtěl bych. Hej, já jsem dal takhle gól na 2 sekundy. Jednou, když jsem hrál, teďka sám jsem hrál na 2 sekundy. Jak to tam zůstalo prostě. OK. A jestli se vám to líbilo, tohle video je pro dnešní video share, doufám, že se vám líbilo, jestli ho máte pas nahoru, to už jsem vám říkal. Tak jo, a u příště videa, čau. Čau.